Co s tím? Nic, to mě nezajímá. Máš přípojí připravená na to. Nechci si co pomoci. A nebo na šádech pět lidí a zapleť za pět lidí. Čtyři. Jsme čtyři. Loubaje se v nose, škrabaje se v ohambí. Přátelé, otvíráme nejenom lázeňskou sezónu, otvíráme turistickou sezónu, cyklistickou sezónu, otvíráme sezónu lásky. Selfie.
Thank you.